takže čau lidi, vítejte u nového videa. Dneska to bude video z toho, že hodnotím vaše fragmovíčka nebo vaše videa. Napsal jsem na komunitu, kdo by chtěl ohodnotit fragmový. Sešlo se mi tady asi pět lidí. Ano, pět. A já jsem si řekl, že dneska ohodnotím dva lidi. A v dalším díle ohodnotím dva lidi. Potom zase dva lidi a takhle. Prostě to půjde po dvou. Udělal bych z toho takovou minisérii. Jo, takže hele, vzal bych to od zhora, jo. Začnu tady haskem. Samozřejmě, pokud byste chtěli být v dalším dílu, tak napište po tohle video. Ale půjdete samozřejmě až po těch, co je napsali na komunitu. Tak jo, hele, koukneme se tady na last montáž, last montáž. Cocaine. Uvidíme, o čem to je, hele. Má to minutu 39, ok. Dáme se tady větší kvalitu. Tak, a jdem na to. Get with your friends, can't live in the dark, boy. I cannot pretend. I'm not fazed, only here to sin. If you ain't in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need, call me in the morning, I'll be on the. OK guys, došlo mi, že nikdo by nemusel chtít úplně koukat na celou tu montáž, tak když tak skipněte na tenhle čas. Úplně nechápu, kámo, co to je, těch 10 subscriberů, 20. Ale možná to zjistím v tom videu, ještě se to takhle roztáhnu, to asi bude lepší na celou obrazovku. A zatím k tomu mám výtku jenom to, ty vole, že ta písnička je hrozně ohraná, ale to je můj osobní názor. A sign of the times every time that I speak. A diamond and a nine, it was mine every week. What a time and a climb, God was shining on me. Now I can't leave. And now I'm making hella illy. Never want the niggas testing my league. I wanna fuck the ones I envy. I envy. Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only here to sin. If you've been in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need, call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need, call me out by your name, I'll be on the way. Like, takže vůbec jsem nepochopil vlastně tu pointu těch 10, 20, 30, 40, nevím, co to tam bylo. Každopádně, ale takový fragmovičko prostě bez editu, jako bez žádných efektů a takhle, ale já ty bez editový fragmovička nebo bez efektový fragmovička preferuju spíš do kompetu, takže když je to z kompetu a je to čistý, je to clear, tak to mám hrozně rád. Ale když je to z Diffuse, z Arcade, ze Sniper Duelu, tak bych radši asi víc editoval. Jo, to za prvý. Takže to je takový jeden bod dolů. Druhý bod dolů je prostě kvalita. Jo, nevím, v čem to stříháš, ale zkusil bych něco kvalitnějšího. Takže bod dolů je další kvalita. No. A ty edity, ty lokály se mi moc nepáčily. Ale dal bych bod dolů za ty edity, jakože tenhle ten kalach, to vůbec nevím, co to mělo znamenat, kámo, tam jsem měl prostě 5 sekund Kalašníkova. Jo. A konec. Takový intro prostě, jakože nevím, prostě intro se nepochopil, jakože jsem tam dal na 10 sekund anime fotku. Nechápu. A ještě ta písnička je hrozně annoying. Takže za mě takových 5 bodů z 10. Doufám, že se neurazíš, kámo, ale nepřijde mi to úplně topovka. OK, takže za mě Husk dostává 5 bodů z 10, řekl jsem osobní názor, co bych na tom zlepšil, takže bych vybral jinou písničku, dal to buď bez efektu úplně, anebo hodně zefektovaný. A ještě co jsem neřekl, je, že bych si určitě vypl tlačítka, kámo. Tlačítka já prostě na fragmovičkách nemám rád, jo? Ať už je to prostě crouch button, ať už je to jumping button, ať už je to switchování zbraní, scope, nákupní košík, prostě kámo.
Já to hrozně nemám rád. Takže, no, tak další je tady na řadě People SO2, ale People mi tady přidal, že se mám klidně vybrat. OK, tak já si vyberu. People. Tomu tady asi to jeho poslední video i Dior. To vidím, že má docela hype, kámo. Normálně má 150 views. Showdown, tak já mám 670 views, ale 80, 80, 140, 120. Přiznám se na People, kámo, koukám, jo. Děkuji za... V pohodě, tady na to jsem nekoukal, že jo, co obsvědám, ale koukám se na ten Dior. Takže začnám, hodíme se to zase do kvalitky. A jdeme se. Pro ty, kteří by nechtěli zase koukat na tohle video, tak tady je čas, na který můžete přeskočit, ale řeknu vám, děláte docela chybu. Я хочу, чтоб ты мне говорила о любви. Никого не слушай, ведь я лучше, чем они. У меня чувства, если хочешь, забери. Ничего не жалко для тебя, бэйби. Когда жить до утра? Расскажи мне сейчас. Напиши про себя, мне нужно все это знать. Время медленный яд, это точно весна. Твои фотки, пожар, ведь я сгораю. Я делаю вдох, пах идиот. Я искал тебя весь, вот идиот. Я делаю вдох, пах идиот. Я искал тебя весь, вот идиот. Ok, tak tohle asi konec, taky se mi stává, že třeba 10 sekund tam nechám prostě za tím, za videem prostě, že tam je černo. Hele, takže shrnul bych se úplně první tou. Zase tam jsou vidět tlačítka, jo, ale jsou trošku zneviditelnění, měný, takže sice tam jsou, ale nevnímám je tak v tom videu, takže to není zas takový bod dolů a dal bych půl bod dolů za to. Hele, a jinak tohle je prostě čistý kompet. Zdálo se mi to tak. Čistý kompet s dobrou písničkou. Jako není tak vohraná jako Montero. Co si budeme, je to sice ruská písnička, ale není tak ohraná. Hele, já si myslím, že tady nemám žádný bod dolů. Samozřejmě za ty tlačítka půl bod dolů a tady byly tak... Já nevím, kde to bylo, úplně zbytečně dlouhý slow motion, jo. Nikoho neslušej, víc já lučit, čím ani. U mě čustvo, jestli chočeš, zabíri. Ničivo nežalko dle tebe, baby. Kada žít do utra, rozkaži mi si čas, napiši. Jo, to bylo přesně on, kámo. Jako, já ty slow motion dávám jenom na to, že když vytáhnu knife, tak prostě to dám. Ale jinak tady v tom nic nevidím, kámo. Je to čistý z kompetu. Dobrý soundtrack, takže za tlačítka. A celý bod dolů bych dal za ty efekty, no protože si tam použil ty efekty, slow motion, já taky používám, ale ne tak hodně, no, bylo to dlouhý a ještě něco jsem tady viděl, úplně jsem říkal, že ti to něco řeknu, ale nevím, co to bylo už. Nevím, hele, VP a já jsem si, že jsi vyvařil tyhle takových 8,5 bodů z 10, to je fakt pěkný, takže gratuluju, no, a dneska tady People neměl konkurenci, no. Husk s proměnutím mu nemohu konkurovat. No nic guys, já vám děkuji, že jste se koukali na tohle video. Příště se dáme Sepkyho a Marka a kdo by chtěl být ještě v dalším dílu, tak mi napište pod tohle video. Takže jo, vidíme se u dalšího videa a čauko.